dámy a páni, Jan Kraus. Dobrý večer, dámy a pánové, děkuji. Dobrý večer a všechno nejlepší v roce 2014. Teď jsme se zrovna bavili v zákulisí, že jsme všichni takový malinko ospalí, že ten začátek roku se tak pomalu rozjíždí. Možná jsme taky chytli tu atmosféru, která je celkově v zemi, že trvá chvíli, než budeme mít premiéra, možná už ho máme, protože tohle se vysílá zítra, tak možná už ho máme, ale mě to nevadí, já už jsem si na to zvyk, že nemáme prostě, teda máme premiéra, ale já ho jako premiéra neberu, protože to je prej dočasný, tak dobře. Stejně tak se ukazuje, že vláda to bude taky trvat dlouho, mě to taky nevadí, já jsem si na to zvyk. Blanku zastavili, ta se nestaví, mě to taky nevadí, aspoň nebude čurbes. Zas máme hodně policejních prezidentů, že jo, těch se mně zdá málo, 2, 3, 4, 5. Prostě musí se tak nějak postupně. A co mě teda ohromně zaujalo v poslední době, jak se pořád mluví o těch odbornicích, to myslím, že tady ještě nebylo. To je každý den plný noviny, televize, rádia, že chceme odborníky do vlády, odborníky na ministerstva, všude samý odborníky. Teď já nevím, kde je odborník. Může být řidič ministrem dopravy? No může, ne? Je to odborník. Se dopravu dnes a denně řídí. Ovšem to bych mohl být i já ministr dopravy. Nebo to jsou takový ty takzvaný manažeři, to jsou ty, co umějí řídit všecko bez ohledu na to, co to je. Pak se zjistí, že to teda neumějí, ale říká se, on to řídí manažersky. To znamená, on poroučí těm dole, jak to mají dělat, i když tomu nerozumí. To je odborník. A za třetí si říkám, tak když mají dělat všechno odborníci, na co máme politiky? Proč máme politické strany? Tak to zrušme, dělejme kandidátky odborníků, to vybereme z nějakých odborných pracoviště, zvolíme jednotlivé odborníky a ty budou vládnout, ale nikde ve světě to takhle není. No ale u nás by to nebylo překvapení, že bychom v něčem byli první na světě. Že bychom prostě eliminovali politiku a měli jenom odborníky. Není to dobrý řešení, proto je možný, že tady vznikne.